jo, už jsem tam. Samozřejmě, přátelé, Timber Music, Potles, OK. Prostě mají to napsáno na kapele, já to neumím skloňovat po anglicku, takže mají to napsáno na kapele. Já si myslím, že vám to dobře dosproudili, protože kluci opravdu jdou každou dobu a ať po té angličtině, po tu češtinu, tak je to znát. No a tu chviličku využiju k tomu, že vám ještě řeknu, co vás čeká, co vás nemine po nich, protože, jak říkali chlapci, oni jsou to mladí kluci, pozor na tu nohu, viděl jsem, že máš vedle, asi si sportoval, takže opatrně sportem ke zdraví, známe to, takže fakt opatrně, chviličku, pauzičku, aby si mohli odlehčit. No poté, až kapela nám dohraje, takže bude bubenická show skupiny Oklep, to není jako oklep, jako oklepse, ale tak se jmenuje ta skupina, takže bubenická show skupiny Oklep. Poté nastoupí jiný rozměr je pravděpodobně nějaká kapela, my máme jenom napsáno název jiný rozměr, kde před jiným rozměrem my s kolegou se pravděpodobně již s vámi poté rozloučíme, protože pojede ten večerní muzikální blok, kde vlastně po jiným rozměru nastoupí Trippy Feixl, Experimental z Kadaně a poté Cock, punk rock ze Žatce. Dalo by se říci, že dnes to bude, až dá se říct, do brzkých ranních hodin, dokud prostě všechno nevypijete a dokud všechno nestíte, tak do té doby vám bude hrát punk rock ze Žatce. Dále chci jenom připomenout, že stále letí a kolotoče a labutě. Hlavně ty labutě připomínám, protože ty jsou tady letos poprodané naposled a je to vycentrované tak, aby když budete na ty labuti nahoře, jste si to mohli všechno ze zhora vyfotit, jo? Tak kvůli tomu jsou tady labutě. Samozřejmě lítá vrtulník, letadlo, BVPčko, zvířata a spoustu dalších atrakcí a spoustu dalších stánků, takže jste schopní, věřím tomu, pokud se vám nelíbí zde, u nás přímo na tomto centrálním dvorci, tak prostě můžete, jak se říká, přeběhnout kamkoliv a určitě každý z vás si zde něco najde. Já jsem dostal echo, že cibule byla napytlovaná, takže za chvilku, nebo už se možná i prodala další cibule, která se napytlovala, neboť vás letos přišlo opravdu zase o několik více než v loni, což je velmi dobře, protože každý rok to prostě narůstá. Bez toho to ani nejde. Tamhle je výborný ten kouteček v tom chládku, v tom rohu. Tam jenom si podotknout, když zaplatíte 5 korun, tak můžete jít do chládku, nemusíte být na sluníčku. Kdyby někdo z vás byl hodně na sluníčku, tak já tam mám 50, ne jako 50 jako v Slivovici, ale 50 jako na to, že se můžete prakticky namazat a pak se můžete vnitřně smazat. A nikdo, jak se říká, absolutně nic nepozná. Tak, jenom chci ještě podotknout, že máte možnost zakoupit si tu cibuli, to, co jsem říkal, a pokud ne cibuli, tak i česnek, protože i česnek se zde prodává. Dále je tady prezentace různých škol, ta už proběhla, dalo by se říct, ale vím, že komutovský ty jsou většinou až do konce a neviděl jsem, že by ještě stánek bourali, takže si myslím, že máte možnost se prezentovat a pokud někdo z vás má nějaký dítko, školou povinné, střední školou povinné, tak ho můžete dát do komutovské školy a pak jednou s náma tady dítě může stát nahoře na těch trtech, co znamenají svět a může vyprávět o tom, jak dělají v prvním ročníku cibulačku. No, Škoda Day, to znamená ukázky jízdy vozy Škoda. Škodovka opravdu letos překvapila, neboť tak, jak začala, jestli si pamatujete, takovým tím malinkatým obloukem, tak letos je největší. Já předpokládám, že příští rok nám to zabere ještě půl, o trošku víc. A mně se líbí ta nafukovací Škodovka, co tam je, pro ty děcka, že to si myslím, že zabere každý dítě. A Škoda